vidím květy. Ach, to nejsou květy. Zahradu. Obrovskou zahradu, ano, ano. Ach ne, to nejsou květiny, vždyť vadnou, to je hrůza. Co se děje? Hrůza hrůzoucí se děje. Děcka, neposlouchejte, to není nic pro vás. Jen je nechej, zaplatil jsem za to balík peněz. Pravda nelítostná, se noží z mlhy, váš osud je spečetěn. Do týdne se váš osud naplní. Je mi líto, ale takhle jsem to tam viděla. Tak to je konec. Nepanikář, přece to je jen věžba. Co je to věžba? Dal jsem za to tolik peněz, myslel jsem si, že se dozvím něco lepšího. To jako, že umřeme. Mě se chce čůrat. Ale ne, to si ta paní jenom vymyslela. Pravda, to je úplný nesmysl, je to jen věžba. Rodinná tragédie. Neznámý hed otrávil všechny členy rodiny. Smrt si vybírá nelítostnou daň. Bojte se o své životy. Zlý osud předpověděl čarodějnice. Podivné čáry a strašlivá skutečnost. Co nás ještě čeká? Rodinná tragédie. Vyšetřování se ujal známý detektiv. Najde se vrah? Rodinná tragédie. Tak to vidíte, tesařová. Pořád po staru? Tak si založíme novou složku. Vám to trvá, raději se zamyslíme. Mám tady někde zprávu o prohledání místa činu. Jenže kam jsem ji dala? Nechte to. Už to je tady, na internetu. Jestli vám ty papíry z archívu. Jde, kde to dáme? No, uložíme si to na disk. Ale šéfe. No. Dejte to třeba sem. Prý to všechno předpověděla nějaká vědma, no, aby dostala peníze za předpověď a udělala si z toho slušnou reklamu. Tady máme její adresu. Nechte to, už jsem si to vygooglil. Adresa, navigace, rejstřík. Ale tady mám uvedeno, že je to řádná podnikatelka a vždycky všechno vyvěštila správně. Ale svědkové vypovídali. Svědkové povídali, podle Wikipedie je čistá. A mě spíš zajímá ten barák. Mám mapu na Google. Mapa je v archivu, mám pro ní? Šetřete čas, tesařová. Co pak neznáte vyhledávač? A jaká obrovská zahrada a ty záhonky. Ale s tím záhonkem není něco v pořádku. Prý tam pracuje zahradník, určitě tady bude někde jeho jméno. Nechte to, Facebook. Už ho tady mám, zahradník. Tak šup s ním do přátel. A co pak o sobě lidi neprozradí? A máme to, vrajme zahradník. Pochlubil se přátelům na Facebooku. A nemuseli jsme ani vyjít z kanceláře. Napište zatykač. Ach, šéfe.